Společně se Spiritual Quintetem a se mnou si tady poslední větu, až se k nám právo vrátí, zaspíval Jan Ruml, český politik a aktivista v oblasti lidských práv. Tak vás vítám ve studiu. Dobrý den. Dobrý den, hezké sváteční odpoledne. Vy jste se stal chartistou a členem VONCu, stejně jako váš tatínek Jiří Ruml. Věřil jste tomu, že u nás ke změně dojde, nebo i vás 17. listopad překvapil? Tak mě nepřekvapil. Já si myslím, že po událostech na Palachově týdnu bylo jasné, prostě, že lidé se rozhodli veřejně vystupovat proti komunistickému režimu, a to byla předzvěst vlastně toho listopadu 89. Pak bylo ještě svatořečení Anežky České a další akce, které mě utvrdili v tom, že ten režim je v koncích. Mm-hmm. Já vás poprosím možná o trošku blíž na mikrofon. Ano. Co jste dělal před 30 lety touhle dobou? Vzpomenete si? To si vzpomínám. Já jsem tehdy dělal sanitáře na Áru, na Strahově, a na Národní třídě jsem nebyl. Nicméně tam chodili za mnou studenti z těch strahovských kolejí a říkali mi tam, co se tam vlastně stalo. A já si pamatuju, že jsem ještě namluvil takový komentář do Svobodné Evropy, kde jsem říkal, že komunismus je v koncích a že padne. A pak jsem dal výpověď a šel jsem do ulic, zakládal jsem den poté Občanské fórum. Vy se dneska v Činoherním klubu Večer uvidíte se všemi těmi lidmi, kteří žijí a kteří vlastně tehdy to Občanské fórum zakládali. Bude to něco oficiálního, nebo mám si představit nějaké setkání přátel, kteří budou vyprávět, kam jsme se dostali po 30 letech? Spíš to bude volné setkání přátel bez nějakého hlubšího jako programu, si myslím. A není, ono je co slavit a není, že jo? Protože ty události před 30 lety nám vdechly takovou obrovskou naději, kterou si myslím, že ne zcela se po těch 30 letech naplnili. Mm. Vy už jste v dubnu roku 1990 byl jmenován náměstkem ministra vnitra, tehdejší ČSFR. Co jste věděl o rezortu, pod který nepochybně spadala i STB? No, nevěděl jsem nic. Mně totiž přijde, jsem, jako že vzali nějakou rybu a hodili žraloku. Takhle to vypadá zvenku. Takhle to vypadá zvenku a skutečně to takhle bylo. Já si myslím, že já jsem prostě si dal jako hlavní cíl té své činnosti rozpustit STB, vyházet ty STBáky ven, jako z toho rezortu ministerstva vnitra, a zároveň se poté vrátit zpátky do Respektu, kde jsem byl vlastně zakladajícím členem tohoto časopisu. Nicméně jsem tam zůstal na ministerstvu vnitra 7 let. Mm-hmm. Jaká byla setkání s generálem Lorencem? Já jsem ho nikdy neviděl, já jsem pro něj jel do... Osobně nikdy nedošlo, ne, k setkání. Já jsem jel do Bratislavy ho zatknout, tehdy za jeho činnost, jaksi, a pamatuju si, lékaři nám ho tehdy nevydali, takže já jsem ho nikdy osobně nepoznal. Hmm. S jakými ideály jste tehdy do té politiky vstoupil a s jakými jste v roce 2004 z té velké politiky zase vystupoval? Tak já jsem do té politiky vstoupil s tím, že svoboda není jen materiální záležitost, že to je především duchovní záležitost, že za svobodu musíme přinášet nějaké oběti. A budovat demokracii bylo velmi složité, že tehdy po listopadu 89, nicméně myslím, že se nám to podařilo a že ty reformy, které následovaly, nejenom ekonomické, ale společenské reformy, sociální reformy, že k tomu vedly přímým směrem, jako, že se to vlastně povedlo. A v roce 2004 já jsem vlastně odešel ze Senátu, kde jsem byl 6 let za Unii svobody, a myslel jsem si, že už mě nebude potřeba. Nicméně dneska cítím, že to tak úplně není, že přece jenom člověk by měl využít své zkušenosti z té politiky a nějakým způsobem ještě se snažit pracovat v tom veřejném prostoru. Já znám spoustu lidí, kteří do politiky vstoupili a udělalo to s nimi neuvěřitelné věci. Každého tenhle druh služby změní, někoho změní téměř k nepoznání. Ano. Jak to, že vám se nic zlého nestalo cestou? No, především proto, že já jsem měl okolo sebe lidi, kteří by mě nikdy nenechali, abych tu funkci jak zneužíval, nebo v osobní prospěch a tak dále. To byli mý přátelé na vnitru, já jsem tam natáhl spousta lidí z undergroundu tehdy. A... Takže pardon, máničky na vnitru, omlouvám se, ne, 90. Byly tam léta. Máničky, ty byly majoři nebo plukovníci dokonce. A to prostředí mě prostě brzdilo v tom, abych nějak nezneužíval té funkce. Za druhé, moje žena, velmi kritická jako
k někomu, kdo prostě najednou dělá ve vysoké politice. A celková ta atmosféra byla, my jsme žili tím étosem roku 89 a nikoho by ani nenapadlo, aby nějakým způsobem zneužíval své funkce. Co váš tatínek Jiří Ruml, velmi známá disidentská postava, je on, kdo založil ten étos v Janu Rumlovi? Určitě ano. Já si myslím, že my jsme jako rodina žili v takovém tom útlaku, jako jsme byli všichni chartisti a že jsme zažili na vlastní kůži, co to znamená politická policie, co to znamená komunismus a že tam vznikl zárodek toho étosu, který pak se přelil přes ten listopad 89. Kolik vám vlastně bylo, když jste podepisoval chartu 77? Já už si nepamatuju. Já jsem ji podepsal v roce 77, jsem narozený v roce 53, takže kolik mi mohlo být? No ne, já si říkám, jak mladý Jan Ruml podepisuje chartu. Je to automatická věc, protože táta doma podepsal taky chartu? Nebo chci tátovi ukázat, že jsem stejný frajer, tak taky podepíšu tu chartu? Já jsem se spíš snažil o toho se odpoutat, protože jsem nechtěl, abychom byli takhle posuzováni otec, syn, bratr, maminka a tak dále. Takže jsem si brzy záhy na to udělal své vlastní problémy, za které jsem pak byl vězněn a byl jsem taky ve výboru s otcem na obranu nespojené stíhaných a další aktivity. Ale já si myslím, že když jsem podepisoval tu chartu, pro mě ten komunismus skončil. Já jsem ji rozepisoval v těch 10 kopiích a znova v 10 kopiích a cítil jsem, že to, že tehdy veřejně vystoupili lidé se svými adresami na podporu hnutí proti komunismu, že to byl zárodek vlastně budoucího listopadu 89. Museli jsme si dost dlouho na to počkat. Dokážete definovat, protože tenhle pořad jsme tady od 6 od rána a budeme tady až do 9 hodiny, nazvali jsme ho 30krát o svobodě. Jak definuje svobodu Jan Ruml? Já definuji svobodu jako odpovědnost. A čím dál jsem starší, tím více si uvědomuju to, co říkala tehdy signatářka Charty 77, brněnská teoložka Božena Komárková, že komunismus spočívá v ochotě k oběti. A dneska nikdo po nikom nechce, aby se obětoval za svobodu. A ta svoboda prostě tady před náma leží a my musíme ji dostat svými každodenními činy. A myslím si, že když tohleto se nám povede, tak žádný Babišové ani Zemanové nám tady nehrozí. Vy jste byl včera na té demonstraci? Ano, já jsem tam byl a úplně fascinovala ta pospolitost těch lidí. Taková ta, jak se vrátila po 30 letech, taková ta obyčejná lidská slušnost, jak se lidi pomáhali tam navzájem. A dospěl jsem k názoru, že když ti lidé takto se scházejí, o sobě vědí, že to je dobrá předzvěst nějaké lepší budoucnosti, že jsou připraveni skutečně, kdyby bylo nejhůř, prostě povstat opět a udělat nějakou další revoluci. A když se tady rozhlédnete po pražském Albertově, máte stejný pocit jako ano, včera? Ano, mám tady úplně stejný pocit. Kam jsme se za těch 30 let dostali? Kam se posunula naše společnost? No, naše společnost se posunula v podstatě směrem, který na jednu stranu je velmi pozitivní, na druhou stranu všichni máme dnes obavy, no většina z nás má obavy o demokracii a o svobodu, proč nám vládnou autoritativní vůdci a my nevíme prostě do jaké míry bude možné prostě se s nimi ne dohodnout, ale do jaké míry je možné jim odporovat v tom autoritativním vládnutí a soustředit se na to, aby každý čin každého člověka byl viděn a slyšen. Jan Ruml byl dneska hostem v našem stříbrném Airstreamu. Děkuju za to, že jste si na nás udělal čas, děkuju za vaše slova a ať se vám daří, ať je vás pořád ještě potřeba. Dobře, děkuju moc, mějte se hezky. Díky.